Čau lidi, zde vás opět GTA CZ1, vítám jsme dnešního videa tady GTA, jsem teda z multiplayer, nebyl krátně řečeno jsem z Votlovska, dneska tu máme další díl. A já jsem za moje všechny peníze koupil APEC, VLV, Prickle Pine s tímhletím superbusem, dohromady za 3,25 milionu a teďka se podržte. Ten dům mám na 230 dnů, což je nějakých 8 měsíců. Takže myslím, že se mi to docela dost vyplatilo a jako fakt super. Teďka se tady vydělávám na nemovitosti, které si zase večer budu kupovat kolem 6. Koupím si zase hodně nemovitosti, zase na tom vydělám 500 tisíc. A co už jsem poslední dobou docela dělám. A koupím nemovitosti večer nějaké, no mi stačí, když si koupím třeba 5 za 48 tisíc. A potom vlastně na tom možná i 100 300, no vidím na tom podle toho, kolik tě nemovitostí mám. Teďka si vydělávám tím busem, protože to je tady vlevo nejlepší práce. Jak určitě víte, to vydělává docela hodně. A hlavně ty XPčka, že jo. Takže už mám nějakých 240k, to mám za nějakou lepší nemovitost. No, dost lepší. Z těch 240k jsou jedni z nejlepších, ale prostě nemám interiér. CJ interiér, nově přidaný. Pomalu 86. Tak to bych možná vyměnil za tohleto, i když těch 8 měsíců. A bereš za APEC VPP na 230 dní CP plus bus. Tak to bych docela bral, protože to je LS a to má větší cenu tam. Tak se ukáž. To asi nebude brát. No to je jedno, mi se to tady vlovo líbí a teďka se tady budu docela dost vydělávat. A i ten admin ještě SO, tu, on už není, to jo, on už není admin, on totiž dostal ban. A proč už nejsi admin? Aha, no tak protože on dostal ten ban, že jo, včera tomu asi smazali ten admin účet. To je dobu za 200k, ty vole. Když je tu zedy, to jdeme za 1 milion, vole, no, kide, ten adcooking, vole, to je úplný kit, já jsem s ním byl na skej, vole, z toho měli slyšet, to je úplný kit, ty vole, ale, lakona, ty vole, tady by to mi to mohlo dost vynést, ty vole, a je to ta nemovka, já to tady stejně potom budu objíždět a ty nemovky si budu kupovat, takže, za mě jsou už super. A ty nemovky budu, no já chci vydělat hodně na nemovitostech, třeba ten profesionál, který teďka se nemůže připojit, protože má strašně velký ping furt, tak měl za nemovitostí, na nemovitostech měl jich nějak 10 nebo 11 vlastně říkal a na tom dělal milion. Takže když abych si koupil, ty vole, já místo spaceu mačkám levý, ale no jasně. Vr i svít. Jedem. No. A to fakt super, no. Docela se mi to vyplatilo. A to prémium mám ještě na dlouho. Co se mi to vyplatí, no. Tady je další nemovitost, kterou bych možná chtěl. Za těch 48 tisíc vám to dá 6k za hodinu a když to tak obejdete a budete mít třeba 5, tak to už není špatné, to máte 30 tisíc. Za 30 tisíc za hodinu už není takové špatné, no. Co to je prémium? Aha. No. Homodej. Vole, to je ten debil, jak jsme s ním zabírali, vol, nezabírali. Zatýkali on to. Dost.
To teď mi někdo napsal. Já si tu rychlost tím pádem zapnu. Tak. Jestli to chce vidět, tak mi to vadit nebude, že jo? Ale možná by mi to... 200 by mi to mohlo vytáhnout. Docela... Vytáhnout. 150 to vyplatí. Vytáhne to 150, no nějak tak to myslím, že vytáhne, no já už jsem s tím, já už to mám tak dva dny nebo den, ten APEC, a vlastně ten díl, co dneska nebo včera, jo, včera vyšel, tak je starý 4 dny to video, 3. A to proto já jsem to na ten YouTube nestihl dát. Jeden den mi vypadl internet, druhý den jsem neměl klávesnici a tedy. A nakonec to šlo takhle. Tady tohle to chci někdy koupit za 240, ne, to je za 180. Ale to je až za dlouho. A to vidíte, profesionál byl vyhozen za vysoký ping. On si to připojí, má ping 400. Takže... prostě se nemá. Ten dům je fakt super, já vám ukážu, až budu mít 200, no 250, to mám za chvilku. Tak já vám půjdu ukázat ten interiér, co je v něm, já tam potom když tak zajedu. Všichni mu napíšu. Chcežu... ode... mě koupit. Tak... se přihlásil, vidíte, a za chvilku má vyhozen za vysoký ping. CJ interiér. Lomeno domy, on je někde tam, že opravdu, ne, dobře. Tak, já jsem si to auto stejně chtěl. No, klidně. Můj ti ne. Kolik dáš? Jsem ho koupil za 360k. Protože já jsem si ho koupil za 10 CZ, teď mě stály 360k, že jo, takže... si to dám na ty domy, protože to mi to automaticky dalo tak. A vlastně má to docela blbou barvu, ale jako... já mám APEC... VPP... na... 230 dní, prodám ho za 4 kk, chceš, a to bych viděl 1 milion. Tak. Mňo? Jo. Vedle je boss. Tak a tenhle ten APEC bych chtěl. Vidíte tu jeho? On má garáž, myslím, že tam, ne? Za 4 miliony mi on to koupí. No dobře. Takže... to je luxusní za 4 miliony. To mi vyneslo 1 milion, jak vidíte, mi se toho ale nechce zbavovat. Mi se toho ale nechce fakt zbavovat toho domu. Ty vole. Možná ano, ale teď tolik nemám. No tak teďka to neto, ale mám úžasné 4 mega. To je super. Taky dneska udělám na nemovitostech.
A jak vy jste viděli, já strašně, já ještě nevím, jestli to prodám za ty 4 mega. Má to takovou, no nemá to takovou cenu, má to menší cenu, ale mi se strašně líbí ten interiér. A je to prostě jeden z nejdražších baraků, který můžete koupit. Nebál se to spin. Tak, ale kdybych to prodal za těch 4 000, tak bych na to vydělal ten 1 000 000. A to už je docela dost. Koupím za 3, prodám za 4. Není špatné, mám tu jeden den. Vlastně včera do večera to mám. To zkrátím. Na těch nemovitostech bych mohl vydělat. Tak to jedu tam. Já mu to totiž ukážu. Teďka mám 250 000, no, necelých. 4 miliony, to už bych potom měl 4,2 000, no 3,2,4 už bych potom měl. Už 4,4, to bych si už mohl koupit nějaký barák v lese, co pojen, že já bych radši. No ten Precupine se mi líbí víc. Tak. Já tam za ním jdu, on je asi ten fialový. Přijeď do takové koneční ulici. No nevím, jak bych to měl říct, je tady takový konec. Hele, Deagle, test to demo. Ne, this is boss house a this is my house, vole. A teďka, pojď, já ti otevřu. Fakt super interiér, mi se ten interiér dost líbí a je fakt dobrý. Já bych si ten barák nejradši nechal za ty 4 miliony, jestli to vyplatí. Boss mi ho prodal. No. Čekaj, já mu schválně řeknu 4 miliony, ať jako... Schválně napíšu 4 000. Ale napíšu 3,7 a ani na tom ještě něco vydělám. Tak. Já chci už ty aukci, ty granáty jsou mi na nic. Já bych si to sice fakt nejradši nechal, ale... mě moc nemusí, když bych chtěl sehnat...
do aukce. Včera dala. Tak, včera dával do aukce. To dával do aukce, no. Já, mi se to fakt líbí, tenhle ten interiér. Hele, už 2500. Fakt se mi to líbí. 4 miliony se vyplatí, no i s tím busem to mám za 3,3. Zatím jdu vydělám. Abych si tam totiž rád něco uložil, jestli by to nekoupil, tak já bych si tu něco uložil. Tak. Tak super. Tak. No, tak to jsem skiller. Ze 3 milionů na 4, tak to jsem docela vydělal. Super, potom si koupím nějaký další apek Precupine. Ty vole, ze 3 na 4, dobře. Rampla to právě, že tenhle ten dům taky chtěl, on my jsme byli zrovna na Skype, jak jsme to, jak mi to prodal a ten boss mi, jak mi to prodal a vlastně on mi to úplně, prostě šíleně prodělal, on má cenu, vole, 2 miliony, ne, a teďko ho prodám za hodně víc, no. Idlewood? Idlewood? Jo, on vlastně tam psal, že je nový ten, že jo. Barbone. Nebo já už to ukončím za chvilku, jo, já už bych to za chvilku měl ukončit. Tak já už to ukončím. Takže, no, tady to ukončím po tohleté zastávce. Tak, takže já se u dalšího videa s váma loučím, no čau, čau, čau.